Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj, Luďo. Ahoj, Natálko. Já jsem tak minule nakupovala na Glammy a aby jsem si urychlila ten výběr, tak jsem si vybrala farbu a moju velkost, protože jsem si to chcela zúžiť. A tak jsem rozmýšlela, jak to ty e-shopy robí, aby se takto vlastně filtrovalo to oblečení. No, tak to si dneska řekneme v Mergádových typech. Většina e-shopů to dělá tak, že nastavuje ve feedu element param barva nebo param velikost a do tohohle elementu ukládá konkrétní hodnotu barvy, třeba červenou, zelenou, modrou a tak dál. A vytváří na to v Mergádu jednoduché pravidlo typu přepsat, anebo na to používají pravidlo, které se jmenuje parametry zboží a tam vždycky napíší třeba barva a konkrétní barvu. A stejně tak si udělají výběr na konkrétní barvy, která je třeba obsažena v názvu produktu nebo v popisu. Takže si udělají výběry a pak tím pravidlem si nastaví barvu do parametru. No a ukážeš mi teda, jak se to v Mergádě robí? Jasně, pojďme se na to podívat. Nejdřív si vytvoříme výběr a záleží na tom, v kterém elementu máme třeba tu barvu obsaženou. Takže si můžeme udělat výběr v elementu třeba product name nebo description a pokud je tam třeba černá barva, tak si takový výběr vytvoříme a uložíme. To zní, ale že to je velmi zdlhavá práce. No, je to trošku pracnější a existuje taková věc, kterou si můžeme vytváření těch výběrů usnadnit. Pokud máme ve feedu víc názvosloví pro jednu konkrétní barvu nebo víc odstínů barev chceme zahrnout pod jednu barvu, tak si můžeme pomoct takovou značkou s vyslídkem, což je jenom taková čárka dolů. A při vyhledávání produktů to funguje jako nebo, interpretuje se to jako nebo a můžeme tím pádem vytvořit jeden výběr, ve kterém můžeme zohlednit víc odstínů barev a uložit si to třeba jako jednu konkrétní barvu. Já dám příklad, když máme ve feedu označené, nebo když máme ve feedu barvy v češtině a máme je v různém tvaru, třeba bílá, bílý, bílé, tak to všechno, všechny tady ty tři varianty můžeme použít v jednom výběru a dáme akorát mezi ty názvy svislítko. A nebo můžeme dokonce ten text zkrátit a ten poslední znak, to bílý, bílá, bílé, tam vůbec ani nedávat a to by taky fungovalo. Záleží, jak ty barvy ve feedu máme. A jakmile máme vytvořené výběry pro jednotlivé barvy, tak potom v Mergádu přejdeme na stránku pravidla, vytvoříme si tam nové pravidlo, třeba jak jsem zmínil, pravidlo typu parametry zboží a tam si zadáme na levé straně barva, na pravé už konkrétní hodnotu té barvy a tohle pravidlo aplikujeme na výběr, který jsme si v předchozím kroku nachystali, třeba na produkty v konkrétní barvě. A takhle takových pravidel si tam uživatelé v Mergádu dávají několik za sebou, aby pokryli všechny barevné varianty. No, ale tak to potom člověk robí asi celý den, ne? Také to vybery. Dá se to urobit nějak jednoduchší? To je pravda. V Mergádu máme více typů pravidel a konkrétně třeba nastavení barvy do parametru se dá udělat i jednodušeji. Použijeme na to pravidlo, které se jmenuje hromadně přepsat podle výběru a bude nám stačit vlastně jedno jediné pravidlo, kde na levé straně budeme mít jednotlivé výběry na konkrétní barvy v Mergádu a na pravé straně toho pravidla zapíšeme už konkrétní hodnotu barvy. To znamená, nalevo bude třeba výběr všech položek, které jsou v černé barvě, napravo napíšeme černá. Nalevo bude výběr položek v bílé barvě, napravo napíšeme bílá a tak dále. Máme všechny barvy v jednom pravidle, což si myslím, že je asi ideální řešení. Tak to zní, že si to takto člověk může velmi ujednodušit. Je to tak a nedávno jsme o tom psali i na našem diskuzním fóru, takže mrkněte se když tak na forum.mergado.cz, tam je i podrobněji rozepsáno, jak takové pravidlo nastavit. A já myslím, že k nastavení barev je to všechno. Samozřejmě další parametry, jako je třeba velikost oblečení,
se může nastavit podobně, případně je možné tam použít regulární výrazy a to si povíme třeba v některém z příštích dílů. Ludo, a počuješ někdy podcasty? No, přiznám se, že čím dál víc. To je super, protože na SoundCloudě teraz najdeš účet Mergáda pod názvom Mergado to go, kde si můžeš vypočuť všetky různé rozhovory a naše videa, které jsme natočili. Takže myslím si, že k práci alebo k šoferování úplně ideál. Paráda. Tak jo, mějte se pěkně a u příštích Mergádových typů ahoj. Ahoj.